Odčítání více čísel, strana 44, cvičení 3. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které příklady odpovídají grafickému znázornění. Správné možnosti označte křížkem. Vidím grafické znázornění a budu vybírat, které z těchto tří možností k tomu patří. Takže první možnost. 85 minus 32 minus 17 rovná se neznámá. Ano, od toho celku odčítám pomalu ty známé, známé, části a dostávám se k neznámé. Ano, to sem patří. Ale já už jsem se u těchto těch cvičení setkal s tím, že nejenom jedna možnost je správná. Takže já se nespokojím s tím, že jsem něco našel, ale půjdu dál. 85 plus 32 plus 17, takže k tomu 85 je přidá... Ne, tak to, to, teda není přidáno. To teda ne. Takže druhá, druhý příklad nevybírám a teďka neznámá část plus 32 plus 17 rovná se 85. No, není to přesně podle toho znázornění. Tam by muselo být neznámá část plus 17 plus 32 rovná se 85. Ale není to vlastně matematicky špatně, protože já můžu u sčítání ty jednotlivé sčítance prohodit. Já to zkusím vybrat, uvidíme, až budeme dělat řešení, jestli je to správně. Já si myslím, že ano, protože jako, ano, tohle je přehozené. To se stát může. Tak, 73 je celek a tady 27, 11, známá část, neznámá. Tak. Vybírám 27 plus neznámá, plus 11 rovná se 73. No, tady nic přehozené není, tady není problém to vybrat hnedka, ale půjdeme dál. 73 minus 11, minus 27, zůstane mě neznámá část, tak to taky vyberu. No, ale pro jistotu, ještě se podívám na to třetí. 73 plus a, hm, tak to ne. K tomu celku, jsou přidané ještě další ty a to už vybírat nebudu. Teď jsem zvědavý na tyhle kříže, tohle si uděláte sami, tak tomto máme správně. Takže fajn, tohleto cvičení je opravdu na pozornost, abyste vybrali ty příklady, které patří k tomu grafickému znázornění.